Každé dítě je jiné a každé potřebuje vědět, že v něčem vyniká. Jak děti vzdělávat, aby všechny našli své místo na slunci? Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušeností. Uchopit tématiku smrti a ztrát ve škole je pro vyučující náročné. Má smysl toto téma otevírat a jakým způsobem může dětem pomoci, pokud k úmrtí v rodině nebo ve škole dojde? I o tom si dnes budeme povídat v našem podcastu Zapojme všechny. A já zde vítám dnešního hosta, kterým je Tereza Berková. Dobrý den. Dobrý den. Tereza Berková pracuje jako poradenská pracovnice na základní škole Square. Působí jako terapeutka, pracuje hlavně s rodinami a dětmi a zaměřuje se na téma ztráty a smrti, kterýmu se věnuje v rámci poradny Wigwam. Přesně tak to je. Děkuji za uvedení. V jakých situacích se na vás školy nejčastěji obrací? No, do poradny Wigwam se nám školy obracejí nejčastěji ve chvíli, kdy se smrtí nějakým způsobem setkají. Jo. Můžou se obrátit tak, že nám můžou zavolat pro nějaké poradenství po telefonu a to bývá nejčastěji ve chvíli, kdy zemře buď někdo ze školy, ale častěji je to tak, že zemře někdo blízký někomu z dětí. Jo, a to dítě se třeba má vrátit do třídy nebo v době pandemie, že jo, to ještě bylo trošku složitější, ale prostě ve zkratce je to tak, že škola potřebuje nějaký návod, nějakou radu, jak postupovat dostatečně citlivě a často mají otázky, jo, jestli to třeba říkat třídě, jestli dělat nějaký úlevy tomu dítěti. Takže často jsou to tyhle ty typy dotazů, to je taková asi nejčastější varianta, jak se na nás školy obracejí. A pak se na nás obracejí ještě pro jeden typ služby a to je přímo intervence ve třídách, kterou děláme. To děláme ale jenom na území Prahy, protože jsme malá poradná, nemáme úplně kapacitu se takhle rozcestovat po republice. A toho je míň, protože máme zkušenost, že školy jsou fakt často hodně šikovní v tom a zvládnou to prostě jenom s tou podporou na dálku. Ale někdy, když je ta smrt taková, že je to někdo právě ze školy, jak jsem říkala o tom prvním případu, tak tam si myslím, že je jako určitě na místě si pozvat někoho zvenčí, kdo pomůže v tom prvotním šoku nějak to přiblížit, nějak pomoct těm lidem, aby se dokázali vzájemně slyšet, vnímat. Takže i pro tuhle službu. A pracujete i s klienty jednotlivci ve Wigwamu, je to tak? Jo, to určitě děláme. Děláme terapie standardně, ale to spíš bývá tak, že škola třeba doporučí rodičům, kteří se na nás můžou obrátit a ti nás potom kontaktují už mimo školu a můžou k nám chodit jak dospělí, tak děti. Plus máme dětský a dospělácký skupiny. Když dojde ke smrti ve škole, to musí být velká rána nejenom pro děti, pro žáky, ale určitě i pro ty pedagogy samotné. Lze se na to nějak připravit? Lze. Ale není to snadný, že jo? To si myslím, že je asi fér říct takhle na začátek. Zároveň připravit se nějakým způsobem můžeme. Můžeme na to jít takovou jako úplně obyčejnou cestou, která někdy mám pocit, že o ní mluvíme dost často, nebo je o ní hodně často slyšet a může působit až jako tak jako často omílaně, ale myslím, že je prostě hrozně důležitá a to je nastavení toho úplně základního atmosféry bezpečí, fajn vztahu a to, že s těma dětma takhle komunikujeme. To, že děti vědí, že se na nás můžou obrátit, že my jako dospěláci ve škole jsme tam pro ně, že s náma můžou mluvit i o věcech, které nejsou lehký a když nastavíme takovouhle atmosféru, tak se nám pak hodí pro spoustu jiných dalších situací, než je jenom téma smrti. To si myslím, že je určitě fajn říct a že ji prostě můžeme využít pro různý další situace. A tuhle tu atmosféru nastavíme tak, že si můžeme s dětma úplně obyčejně povídat. Ráno se jich zeptat, jak se mají investovat kus naší vyučovací hodiny do toho, že se zeptáme, jaký měli děti víkend a že je necháme sdílet třeba i těžkosti. Tak to je jedna z cest, kterou si myslím, že je určitě fajn jít a která se nám může hodně hodit ve chvíli, kdy se dostaneme do tak náročného tématu, jako je to, že někdo ve třídě nebo někdo blízký někomu ze třídy zemřel.
Protože když nemáme vztah, tak potom těžko navazovat. Jo? Když taky máme ten vztah, tak nám děti potom občas třeba odpustí, když budeme trošku nemotorní nebo nějak šlápneme vedle, řekneme něco, co třeba jsme úplně říct nechtěli, že jsme se do toho zamotali a tak. Takže tohle je určitě jedna z cest, jak se na to připravit. A potom je druhá cesta, a to je mít připravený nějaký krizový plány jako škola, jako instituce, vědět, jak budeme postupovat, když by taková situace nastala. Školy obecně mají připravený krizový plány na různé situace, ale téma smrti nebo to, že někomu ze třídy někdo zemře, nebývá úplně tématem, které mají běžně zpracované, takže je možnost i na tohle si krizový plán připravit. My se tady hodně bavíme o dobrém vztahu a klimatu ve třídě, ale jak na to jít, jak ho udělat, jak ho vytvořit? Úplně prakticky si umím představit, že může mít učitel s dětma krátký ranní zastavení o tom, jak se měli. V pondělí ráno a v pátek odpoledne krátký setkání, zastavení se, jaký byl tenhle týden a s čím odcházím na víkend. Je jasný, že na prvním stupni to jde s nás, kde třídní učitel je s tou třídou většinu dne a když někde ten čas trošku ubere na něčem nebo vloží něco jiného, tak se to potom v průběhu dne může nějak líp strukturovat. Ale je moc důležitý na prvním stupni na tomhle pracovat, protože ty děti se tam tohle učí, tím se nastaví a na druhý stupeň si to potom můžou sebou nést. A na druhém stupni už je to samozřejmě složitější organizovat třídnické hodiny, ale dá se to, když je vedení tomu nakloněný, tak se dají třídnické hodiny realizovat a pokud se dá udělat aspoň jedna za 14 dní, i kdyby jedna za 3 týdny, tak je to prostě pořád lepší než vůbec nic. A když to hodně nejde, tak jsme třeba s učiteli mluvili o tom, že je fajn dělat aspoň třídnické momenty. Když už nám nejde třídnická hodina, tak aspoň kratičký zastavení při něčem a povinovat se tomu. Takže určitě ta práce prvostupňových učitelů, když se je vypiplají, tak má to smysl i pro ten druhý stupeň. No určitě. To, co prvostupňoví pedagogové odvedou, z toho druhostupňový, z mojí zkušenosti teda, hodně čerpají. Jo? Že je to poznat, jak ta třída na prvním stupni byla vybavená a jak přechází na druhý stupeň. Je vhodné, aby učitel ve výuce mluvil o smrti a to téma do výuky přinášel i třeba s malými dětmi? No, já myslím, že určitě, protože když se nás někdy ptají, jestli téma smrti patří do školy, tak já si myslím, že tam určitě patří, protože téma smrti patří k životu. A věci, které patří k životu, patří do školy. Takže si myslím, že je fér, když probíráme koloběh života, říct, že člověk se rodí, ale že člověk taky umírá, že život nekončí stářím. A myslím, že o tom můžeme mluvit jak ve vztahu k lidem, tak ale i ve vztahu k rostlinám, zvířatům. Můžeme mluvit o tom, že je taky nějaký koloběh života rostliny. A když budeme mluvit o těch úplně nejmenších dětech v mateřských školách, když jdou na procházku, tak řada dětí potká někde zašlápnutou žížalu a myslím, že už i takovýhle moment můžeme využít k tomu, že můžeme říct, podívejte děti, tohle je zašlápnutá žížala. A to už jste někde viděli? Jo, viděli. Aha, a co myslíte, že teďka s tou žížalou je? A můžeme vlastně pomoct těm dětem vytvářet si v hlavě koncept smrti, protože to sami děti přirozeně dělají okolo 4-5 let. Takže tím, že my na to jenom poukážeme, rozhodně neděláme nic, co by bylo nějak extrémní nebo čím bychom ty děti poškozovali. Troufnu si říct, že možná ve chvíli, kdy budeme dělat fuj, nekoukejte na to, děti, pojďte rychle přejít cestu, pojďte se tady koukat na něco jiného, tak tím možná spíš jim dáváme do hlavy červíčka nějakých pochybností ve smyslu, tyjo, co to bylo, o čem se teda nemá mluvit, protože na tohle děti a zejména ty předškolní a prvostupňový, já si myslím, že mají radary a že moc dobře poznají, když se nějakému tématu vyhýbáme. Takže za mě určitě jo. A jak s těma staršíma? Ono i u dětí to pojetí smrti ve starším věku je přece jenom už trošku jiné, už to dokážou víc zpracovat. Jakým způsobem třeba zavádět to téma na druhý stupeň na střední škole? Jo. Tam myslím, že je určitě důležitý si říct vlastně, co ty děti v rámci různé věkové skupiny nebo kategorie v tom tématu smrti řeší. Jo. U těch nejmenších, školkových nebo prvostupňových, tam je to často vůbec o tom, co téma smrti je nebo co smrt je. Jo, co to znamená. Takže tam s nima se můžeme bavit přesně o tom, že ta žížala nedýchá, že už se nehýbe, že už jí nic nebolí,
že už neobživne a že se jí něco stalo. Takhle vlastně úplně laicky vyjmenujeme kritéria smrti, toho, jak kognitivně smrt dokážeme chápat. U těch starších už potom okolo smrti bývá spíš téma, ne co smrt je, ale spíš co je po smrti. A tam je hodně důležitý dávat těm dětem prostor, aby sami na to mohli přicházet, aby sami si to mohli říkat, jak si to myslí. Protože zhruba do nějakých 10-12 let můžeme počítat s tím, že děti si představují život nebo život po smrti, nebo to, že život po smrti není, nebo že se z člověka stane anděl, hvězdička, anebo taky vůbec nic. A představují si to podle toho, jak je to v rodině. Jo? A vlastně později s nástupem nebo s rozvojem kritického myšlení a začátkem puberty si začínají vytvářet vlastní koncepty. Takže tam pak dochází k takovému jako odpojení se od rodiny. A tohle téma i v kontextu toho, že řeší hodně téma vlastní individuality, nabývá na síle. A to, jak bychom to měli přinášet, hodně závisí na věku. Můžeme buď to přinášet takovou úplně nejjemnější formou, a to je tak, že můžeme mít ve třídě nějakého třídního mazlíčka, zvířátko, které když zemře, tak se tomu tématu budeme věnovat, že nevyměníme tu rybičku za novou rybičku nebo křečka za novýho křečka, ale že to opravdu řekneme, že ten křeček zemřel, a můžeme jít takhle úplně po přirozenosti, jo, po tom, co se děje. Stejně tak můžeme navazovat na výuku, na to, na spoustu filmů a knížek, které jsou hrozně moc o smrti. Harry Potter, můj oblíbený, je vlastně kniha, která je, celých těch 7 knih je o vyrovnávání se smrtí rodičů a blízkých, důležitých blízkých osob. Takže můžeme na to navázat takhle přirozeně. To je jedna varianta, anebo druhá varianta je, že můžeme využívat nějaké preventivní metodiky, které existují. Pro první stupeň tohle téma nebo téma smrti, co vím, tak je zařazeno v metodice Kočičí zahrada, kde všechna čest za to, že to tam autorky kolegyně dali, protože to téma prostě není populární. Zároveň já tam mám takovou jako drobnou výtku, protože tam se pracuje s tím, co po smrti je, a je tam nějaké tvrzení, jo, co se teď stalo s tím jedním kocourem nebo kočičkou, která zemřela, tak tam bych to trošku víc otevřela a nabídla to těm dětem, co si oni myslí, že po smrti je. A pro ty starší je možné využít metodiky, které třeba my jsme natočili. Natočili jsme 3 takové filmy, které jsou určené pro 2. stupeň, 1. stupeň, a s nějakou modifikací se je klidně umím představit i na střední škole. Vy se v těch filmech věnujete malým ztrátám, šikaně a smrti. Mm-hmm. Jak vás napadlo skloubit tyhle ty 3 témata dohromady? Jakou to má logiku? No, asi jsme šli trošku odzadu. Šli jsme od tématu smrti, protože s tím se potkáváme a věděli jsme, že potřebujeme vytvořit nějakou pomůcku pro učitele, aby to téma mohli do školy přinést. Protože se setkáváme s učiteli, kteří chtějí to téma přinést, ale nevědí jak. Takže to byl hlavní cíl. A taková teoretická pomůcka nebo takový teoretický pozadí vlastně toho, jak s tématem smrti pracovat, je, že je fajn, a obecně v prevenci je to fajn, vytvářet vyrovnávací mechanismy nebo pomáhat dětem vytvářet vyrovnávací mechanismy na událostech, které nejsou až tak zátěžový. Jo? To znamená jít třeba od menších ztrát. To jsou to, co jsem popisovala, jakože zemře zvířátko ve třídě, nebo se někdo odstěhuje z kamarádů, nebo se taky vystřídá paní třídní učitelka nebo pan třídní učitel. Těch ztrát v průběhu školní docházky děti zažívají spoustu a neznamená to, že každou musíme nutně s nima otevírat a povídat o tom dlouze, ale můžeme si ji všimnout a můžeme se těch dětí zeptat, co jim pomohlo, aby to zvládli, protože tím, že si to uvědomí, tak se můžou připravovat na ty náročnější ztráty, které prostě každého z nás v životě nevyhnutelně někdy potkají. A téma šikany jsme tam dali, protože ho vnímáme v určitém smyslu taky jako téma ztráty. Ztrátu bezpečí, ztrátu nějaký jistoty, možná ztrátu pozice v té třídě, jo? Že najednou se to promíchá a je to jinak. V tom našem filmu je ještě ta situace taková, že ta holčička najednou ztratila kamaráda, s kterým se kamarádila, a ten se začal bavit s jiným klukem a rozběhli tam takovou zvláštní hru, kterou možná někdo ani nebude považovat za šikanu.
Chtěli jsme se právě úplně záměrně zaměřit na to prvotní stádium šikany, který leckdo ještě považuje za laškování a taky jako pošťuchování a hru. Máte ty filmy vyzkoušené, víte, jak působí na děti, jak s nima, jak působí vlastně i na ty učitele, jak s nima pak mohou dál pracovat? Jo. A když jsme to dali dohromady, tak jsme je pilotně testovali a zkoušeli jsme to u dětí ve druhé třídě na prvním stupni. A já jsem byla u testování filmu o smrti a u filmu o šikaně. A když to vezmu postupně, tak u filmu o šikaně bylo vidět, že ty děti to hodně zaujalo, že to sledovali, že bylo vidět, že to znají. A měli jsme z toho takový výstup, že je hodně důležitý sledovat taky, co pro ty děti v tom filmu je zajímavý, protože na té naší pilotní skupině se ukázalo, že my dospěláci jsme si mysleli, že budou řešit to, že v jednu chvíli je tam ta jedna holčička zavřená na záchodech a pláče tam, je tam sama. A přijde tam pan učitel a ptá se, jestli se něco stalo. A ona říká, že ne, že se za chvilku vrátí. A my jsme si mysleli za ten pohled dospěláků, že budou řešit to, že ta holčička tam pláče a že to je teda asi nepříjemná situace. A ty děti řešili to, že ta holčička lhala panu učiteli, že mu řekla, že jí nic není a přitom jí něco bylo. Tak i to je fajn sledovat a případně to prostě zachytit, to, co tam pro ně je aktuální. A jak děti reagovaly na ten film o smrti? Ten je vlastně založený na tom, že zemře spolužačka a sestra jedné ze žáky. To je film, který se dá používat více způsoby. Ještě bych možná doplnila, že každý ten film k sobě má zpracovanou metodiku, kde je napsáno, jak se má používat. A zrovna tenhle ten film má několik variant právě podle toho, jestli chceme s dětmi rozebírat to téma. Když zemře někdo blízký někomu ze třídy nebo když zemře někdo ze třídy. A tam bylo hodně zajímavý vidět, že když na začátku se paní učitelka ptala v úvodním kroužku, ještě než pustila ten film, jestli děti někdy někoho ztratili, tak děti na to chvilku tak koukly, zamysleli se a pak se začaly hlásit a měli spoustu odpovědí, ale byly to odpovědi jako, že se ztratili někdy v obchodě, nebo že se ztratili na výletě, že ztratili hračku. A bylo vidět, že to nejde tam, kam by to mělo jít. Tak paní učitelka byla moc statečná v tu chvíli, bylo vidět, že se jí do toho ale vůbec nechce. A řekla teda, no já myslím tu otázku tak, jestli vám někomu někdo zemřel. A ty děti se zastavily zhruba tak na 2 vteřinky a pak se úplně stejně zuřivě začaly hlásit a začaly odpovídat, že jo, mě zemřel pejsek, nám zemřel děda minulý rok. A takovýmhle způsobem to tam začaly říkat. Dokonce i mezi dětmi proběhla taková komunikace, kdy jedna holčička říkala, jo, že jí někdo zemřel a že udělal sebevraždu. A jiný chlapeček se zeptal, co to znamená. A ona říkala, on měl nemocnou dušičku a tak se zabil sám. A ten chlapeček řekl, aha. A tím to skončilo, úplně celý. A bylo na tom vidět to, s čím my se v poradně setkáváme hrozně často. Že ty děti jsou s tím tématem mnohem, mnohem víc v pohodě, než my dospělí. Protože ještě nejsou tak zavalený tím, co by se mělo nebo nemělo, co je nějak společensky vhodný, co není. A nemají okolo tohoto tabu, jo, a ty strachy. A dokážou to sdílet. A pak ten film je zaujal, dokázali na to koukat, vyběhly nám tam nějaké jako technické věci, které jsme pak dali do té metodiky, ale vlastně se nám potvrdil tenhle předpoklad, že děti to zvládnou líp, než my dospěláci leckdy. Máte nějaký program pro učitele? To jsou ti, kteří s tím tématem jdou před tu třídu. Dokážete je vy nějakým způsobem vyškolit, podpořit, aby se toho tématu nebáli? Jo. My chystáme webináře, které budou vyloženě o tomhletom, o těchto metodikách, aby je učitelé mohli použít, protože, a to je moc důležitý k těm metodikám říct, že ty jsou vytvořeny jako preventivní materiál. Jo? To znamená, že by se měly používat ve třídě ve chvíli, kdy se tam nic neděje z tohohle tématu. Není to určeno jako intervence, protože to je potom ještě úplně jinak náročná práce. Jo, a tam úplně chápu, že na to toho třídního učitele samozřejmě můžeme nějak zkusit připravit, ale taky si myslím, že je úplně legitimní, aby učitel řekl, pardon, tohle je příliš velký nárok, tady už se něco stalo a ty emoce jsou ale úplně jinak tady teďka prostě rozvířený, než ve chvíli, kdy se nic neděje a bavíme se o tom tak jako teoreticky.
A v případě intervence si myslím, že je určitě na místě totiž si přizvat školního psychologa nebo školního metodika prevence nebo i externistu. Ale když se vrátím k té prevenci, k tomu, jak používat ty metodiky, tak jo, máme tu možnost webinářů, které chystáme, aby byly dostupné takhle jako na široko, pro širokou veřejnost. A zároveň máme i v naší nabídce krátké kurzy, které si může škola třeba objednat pro sebe, jako pro svůj pedagogický sbor. A ty se týkají toho spíš, jak mluvit o smrti nebo jak ji zvládat? Máme kurzy, které se týkají přímo těch metodik. To znamená, že zkoušíme tam některé aktivity a hodně mluvíme o obavách těch učitelů. Tak to je jedna věc v nabídce naší. A druhá je, že máme kurzy, které se jmenují Děti a ztráta. A ty máme jak pro učitele, tak ale i pro sociální pracovníky. Pro učitele jsme ho udělali jako první, až později byl pro sociální pracovníky, protože na učitele myslíme v tom, že škola je vždycky ta úplně první instituce, která se zpravidla o té smrti dozví. Jo? Že přece jenom úřady se to dozví později. Paní učitelka třídní nebo pan učitel třídní je ta úplně první osoba, který většinou rodič volá, že dítě nepřijde do školy třeba teďka pár dní. Takže to je kurz, který je třídenní, otevíráme ho zpravidla jednou až dvakrát ročně, teď jsme ho dělali i online a tam se zaobíráme tématem smrti tak jako všeobecně. První den je o tom, jak o smrti vůbec mluvit, jak ji taky chápou děti. Druhý den je o nějakých základech komunikace, práce s emocemi, které se v tu chvíli objevují a třetí den se právě věnuje nastavení krizových plánů ve škole. Na co bychom měli myslet a co bychom možná měli mít dopředu připraveno, kdyby nás takováhle situace prostě potkala. Setkáváte se s předsudky ze stran škol nebo třeba i rodičů, když tohle téma chcete otevírat? No, téma předsudku je jedno z velkých, kterým se věnujeme právě třeba na našich kurzech, protože já si myslím, že možná každý nějaký předsudek v oblasti smrti máme, jo? Že máme nějakou představu, že třeba s dětmi by se o smrti mluvit nemělo, že děti by měly být hlavně veselý a radostný, protože dětství je přece věk radosti a veselí, nebo že děti můžeme traumatizovat tím, že je vezmeme na pohřeb, nebo že by děti měly toho člověka zpamatovat, jak vypadá zdravě a veselé a neměly by vidět, že třeba ta nemoc nějak pokračuje. A já nechci tvrdit, že to jsou věci, na které je jednoznačná odpověď. Jo? Nechci vůbec tvrdit, že děti na pohřeb patří ano. Děti na pohřeb nepatří. Prostě ne, je to tak. Myslím, že to je vždycky téma k diskuzi a že hodně záleží na okolnostech, ale určitě tohle jsou takové jako mýty nebo předsudky, které potkáváme. Jo. A jak třeba pracovat s rodičima, když už se někdo rozhodne, že to téma otevře třeba, že bude pracovat s vašíma metodikama. Je dobré je do toho zapojit také? Já myslím, že určitě je obecně fajn, aby rodiče věděli o tom, co se ve škole děje a jaká témata se v oblasti prevence chystají. To si troufám říct za všechna preventivní témata, nejenom za téma smrti. A nicméně u tohohle tématu si myslím, že je fajn těm rodičům klidně ještě dát zprávu navíc, zvlášť v dnešní době, protože pokud se do tohohle tématu budeme pouštět preventivně, tak je určitě fajn, aby jsme věděli, že máme opravdu třídu, kde nikdo nikomu nezemřel v nedávné době. A tam je důležitý myslet na to, že nedávná doba pro toho člověka, který je pozůstalý, a nedávná doba pro někoho, kdo je jeho kamarád nebo blízký nebo někdo v jeho okolí, se může dost lišit. To pojetí, co já si myslím, že je nedávná doba. Jo? Pro člověka, kterému někdo zemřel rok, není až tak jako nic úplně dlouhýho. Na svých stránkách uvádíte, že dítě se srovnává se smrtí blízkého člověka třeba rok až dva. Jakým způsobem může učitel to dítě podpořit, aby se začalo cítit bezpečně, víc v pohodě? Když to rozdělím na takové dvě části, jo, tuhle otázku, ten rok až dva je taková ta akutní fáze. Jo, to, kdy to dítě může mít, najednou začne plakat, najednou si na něco vzpomene. Zároveň u těch dětí je to srovnávání se smrtí ještě trošku jiný než u nás dospělých, protože to, že nám někdo zemře, neznamená, že se nám zruší vztah s tím člověkem. Ten člověk zmizí fyzicky, ale náš vztah s ním zůstává.
Takže děti, tak jak si přirozeně v každém vývojovém stádiu přerovnávají svůj vztah ke světu, svůj vztah ke kamarádům, k dospělákům, k autoritám, tak stejně tak si přerovnávají i svůj vztah k tomu zemřelému. To znamená, že to vyrovnávání se děje dlouhou dobu, často až do dospělosti. A jedna moje kolegyně ráda říká velmi trefnou větu, že pozůstalým člověk zůstává celý život. Že to není role, kterou si odejmu v nějakou chvíli, že teď už nejsem, jsem prostě pozůstalý na pořád. Tak to bych tak jako relativizovala vlastně ten čas. A jak může učitel pomoct? Určitě je super, pokud dítě má ve škole pocit bezpečí a ví, že když se mu něco děje, že se necítí fajn, takže může za někým ve škole zajít. Nemusí to být nutně třídní učitel, stačí, aby prostě tam byl školní metodik prevence, výchovný poradce, hodně teď už jsou školní psychologové ve školách. Tak tohle je, si myslím, stěžejní, jo? Když děti mají tuhle důvěru. A potom jsou takový úplně konkrétní kroky, že můžu s tím dítětem ze začátku, když je to úplně čerstvý, tak se s ním domlouvat, jestli chce, aby to věděla třída, jestli chce, abych to řekl já té třídě, nebo to chce říct to dítě, jestli se teď bude zapojovat do výuky tak jako vždycky, jestli to pro něj je lepší, anebo jestli chce teď mít trošku jako pauzu nebo trošku volnější režim, třeba na dobu měsíce. A pak se budeme domlouvat dál. Jo, protože vždycky je tyhle úlevy důležitý hraničit časově. Aby jsme se pak taky nedostali do té smyčky, že tomu dítěti pořád ulevujeme, což pro něj taky nemusí být dobrý, protože nějaký řád a pravidla taky pomáhají držet strukturu. Co učitelé dělají za časté chyby, když tomuhle dojde? Já si troufnu jako první říct takovou, že mám pocit, že učitelé ve chvíli, kdy se setkají s tématem smrti, když se něco stane, když teď mluvíme o té intervenční rovině, takže jako první začnou myslet na to dítě. A já si myslím, že by jako první měli myslet na sebe, co to s nima dělá, jak se vlastně teďka cejtějí. Jestli se do toho cejtějí, že do toho můžou jít oni sami, anebo jestli potřebují někoho pro sebe. Jestli vlastně by nejdřív si chtěli popovídat se školním psychologem nebo metodikem nebo kolegyní, která je fajn, a jenom jí to říct v rámci etiky, aby si to taky nenosili domů a nevyprávěli to rodině a aby nemuseli pak jezdit zuřivě na kole a okopávat zahrádky, což je nejčastější způsob psychohygieny našich učitelů, tak aby se vlastně zastavili, jo, a zamysleli se, co to dělá s nima. Tak to možná, že slovo chyba je takový silný, ale jo, já bych ho k tomu klidně použila, protože jak učitele potkávám, tak mám pocit, že je tam obrovská řada srdcařů a lidí, kteří myslejí hlavně na ty děti. A já bych jim přála, aby taky mysleli na sebe tak moc, jak myslejí na ty děti. Tak to je taková jako postojová. No a pak myslím, že někdy můžeme udělat chyby z toho, že máme tendenci ty děti chránit, jo? Že jim chceme nějak ulevit. Takže si myslím, že není, nebo z naší praxe se neukazuje, že je úplně dobrý říkat místo zemřel, že odešel, nebo že nás opustil, nebo že usnul. Protože odešel, opustil v těch dětech, zvlášť v tom nižším věku, kdy ještě jsou hodně egocentrický, může vyvolávat dojem, že teda nebyli dost dobrý pro toho člověka a on odešel. On je opustil. Jo? Že to teda mohli nějak ovlivnit. Takže určitě doporučení je, aby se používalo slovo smrt. Zemřel. No, tyhle dvě. Pohřben, hrob. Protože často hlavně u těch dětí v mateřské škole to může být těžký, protože oni nevědí, co to znamená a oni se teprve setkávají s tím konceptem. Ale tak, když se setkávají s novým konceptem, tak se k němu prostě učí i nová slova. To pak ale asi platí i pro základní školy, že bychom neomezovali jenom na tu mateřský, že? Jo, jo, určitě. Na tom prvním stupni v těch nižších třídách si myslím, že to může být hodně podobný. Dál už potom většinou ten koncept smrti mají vytvořený, ale určitě je fajn používat prostě slova, která k tomu patří. Vy se zaměřujete hlavně na tu prevenci. Co myslíte, vy sama vnímáte jako to největší přínos té prevence? Co vlastně, jak jim může pomoct těm dětem? Jo.
prevence je v tomhle taková hrozně nevděčná, jo? Protože když ji dobře uděláme, tak to moc neuvidíme. A vlastně ideální výsledek dobře odvedený prevence je, že se nic neděje. Tak to je takový, no, může to vypadat fakt nevděčně a je to velká investice. Za mě, co může škola v oblasti prevence, ať už tohoto tématu nebo jakýhokoliv jiného dělat a co je to nejdůležitější, na čem to nejvíc stojí, je fakt dobře udělaný vztah. To, že my dva spolu můžeme o něčem mluvit, to, že když já řeknu něco špatně, tak ty víš, že jsem to tak nemyslel a že fakt se snažím pro tebe dělat to nejlepší, že mi na tobě záleží. A že jsme škola, která se tomu věnuje. Že nejsme škola, která řekne, ale jo, no jo, no, prosím tě, tak se s tím nějak poper. Jo? Tak tohle si myslím, že v té prevenci je stěžejní a že potom, když se něco stane a dostáváme se do té intervenční roviny, tak pak nám může škola zavolat a my jim poradíme 3-4 kroky, které můžou udělat. A to už je něco, co udělají na místě. Jo? Připraví si papíry a tušky a vědí, že budou teď něco malovat a mají se sednout do kruhu. Ale ve chvíli, kdy není vytvořená vůbec tahle atmosféra, kdy vůbec není to bezpečí a vztah, tak 3-4 kroky můžeme nabídnout, ale ten vztah už teďka rychle nedoděláme. Tu atmosféru zájmu. Můžete nám teď říct ty 3-4 kroky, které takhle nejčastěji radíte? Jo, tak když vezmu tu úplně nejčastější situaci, která se nám stává a to, že ve třídě je dítě, kterému někdo zemřel, tak krok číslo 1 je spojit se s tím dítětem a zeptat se jeho, jak si to dál přeje. Aby jsme nedělali kroky bez něj a zeptat se ho, jak to teďka chce, jestli chce, aby to ostatní ve třídě věděli nebo ne, kdo by jim to měl říct. Případně je dobrý tomu dítěti i vysvětlit nebo nějak jako rozprostřít ty varianty, jo? Jak to může vypadat, když to nikdo vědět nebude a jak to může vypadat, když to někdo vědět bude. K čemu to může být dobrý a jaký to může mít nevýhody. A tam bývá hodně fajn totiž zdůraznit to, že když to dítě třeba teď bude reagovat nějak nestandardně, tak ostatní to můžou chápat ve chvíli, kdy budou vědět, že něco řeší, že se mu něco děje. A no, potom se domlouváme teda, kdo to chce tomu té třídě říct, jak, co se jim má říct, kolik informací mají dostat. No a pak zpravidla domlouváme s těmi učiteli tu druhou část a to je už, jak pracovat s tou třídou. A to hodně ale vychází z toho, co nakontraktují a co si domluví s tím dítětem v tom soukromém rozhovoru. Ale obecně asi můžeme říct, že je dobrý dávat těm dětem základní informace, pravdivé informace a vždycky jim nabídnout prostor, jak můžou ty svoje emoce nebo to aktuální prožívání dát ven. Ať už formou diskuze, nebo takže jim nabídnem, že můžou teď nakreslit nějaký obrázek, nebo že můžou napsat dopis, který ať už třeba budou potom předávat tomu spolužákovi, anebo ho můžou společně spálit, roztrhat, vyslat někam do toho prostoru, kam třeba taky úplně nedosáhneme. Funguje vám tohle i na středních školách s těmi staršími dětmi? Co se týká těch preventivních metodik, tak v tuhle chvíli nevím, jestli už je někdo zkoušel na středních školách, ale když jsme to diskutovali na našich kurzech, tak tam byli i školní psychologové ze středních škol a říkali, že si to umí představit. Jo, tam jediné, co by totiž mohla být překážka u těch metodik, je, že v těch filmech hrajou děti zhruba ve věku 4., 5. třídy. Takže pokud ta třída je naladěná tak, že je ochotná se podívat na příběh o tolik mladších dětí, tak si myslím, že to je úplně v klidu přenositelné a že tam třeba v jednom příběhu tam vystupuje imaginární kamarád, tak pro ty střední školy si myslím, že se to dá modifikovat třeba tak, že se nebude mluvit o imaginárním kamarádovi, ačkoliv i to může být podle mě na střední zajímavý téma, jestli ho někdo v dětství měl, ale bude se mluvit o třeba nějakým vnitřním hlasu, jo, že když třeba si něco nad něčím přemýšlím, tak si vlastně tak někdy jako povídám, že jo, sám se sebou zvažuju pro a proti a může se mluvit o tomhle. Takže je tam potřeba trošku to modifikovat, ale myslím si, že v zásadě to je přenositelný na střední školy. Když si srovnáte z vaší praxe klienty, kdo myslíte, že se s tou smrtí
vyrovnává hůř, spíš ty mladší děti nebo ty starší? Dá se to tak vůbec říct? Já jsem ráda, že se na to ptáte, protože si myslím, že nedá, ale je to hrozně častá otázka. Jo. V jakém věku ty děti zpracovávají smrt nejlíp nebo nejhůř, kdy to pro ně je nejtěžší? Tam je spousta proměnných. Jo. Záleží na tom, kdo zemřel, jak zemřel, jestli to byla blízká osoba, vzdálená osoba, jestli ta smrt byla očekávaná nebo náhlá. A tyhle ty dva faktory to můžou hodně promíchat. Jo. Co asi je důležitý říct, je, že často se můžeme setkat s názorem, že děti zhruba do 8 let smrt nechápou, to znamená, že se jich netýká. A s tím si teda za naší praxi troufáme nesouhlasit, protože i úplně maličký děti tu smrt vnímají. I miminka ji vnímají. Nevnímají ji racionálně, nevnímají ji kognitivně, ale vnímají ji na emocionální úrovni. Oni moc dobře vědí, že se něco děje, že jejich maminka nebo tatínek nebo ta prostě nejbližší pečující osoba teď zažívá něco těžkého a o tom vědí. A nejmladší klient, kterýho my jsme měli u nás v poradně, bylo 2letý dítko, s kterým kolegyně pracovala herní terapii a bylo vidět, že to téma vnímal velmi intenzivně, téma smrti, a dalo se s ním pracovat. Ale samozřejmě tady je důležité říct, že není dvouleták jako dvouleták a někdy to jde a někdy to prostě nejde. Ale běžně máme v poradně 3-4letý děti, který nám... A chodí k vám do poradny i ty starší? Nebo ty už si to víc řeší sami? Chodí k nám i ty starší. Máme... To věkový spektrum máme fakt naplněný od těch 3 do dospělosti. Když se bavíme o těch terapiích, jak dlouho k vám klienti docházejí? Jak dlouho ta terapie vlastně trvá, než to v sobě zpracujou a vy je můžete s klidným svědomím vypustit do světa? Je to různý, ale myslím, že sledujeme takový nějaký 2 trendy. Jeden je, že k nám přicházejí a jsou u nás třeba na 3-4 setkání, a pak řeknou, že už vlastně dobrý. A to jsou takový nejčastěji rodiny asi, kde tím hlavním cílem bylo otevřít tu komunikaci, otevřít to, že o tom tématu můžem nějak mluvit a můžem se nějak vydat na tu cestu toho truchlení. U nás je totiž ještě specifický to, že my pracujeme zpravidla s celou rodinou, nebo prostě s tou rodinou tak, jak přichází v tom tvaru. A jeden terapeut pracuje s dospělými a druhý terapeut s dětmi. Takže máme jak část, kde je celá ta rodina dohromady, ale pak máme i části, kdy se oddělujeme a ty dospělí i děti mají svůj vlastní prostor, aby mohli svým vlastním tempem a svým vlastním jazykem, u dětí hrou, u dospělých většinou rozhovorem, to téma zpracovávat. Tak to je jedna taková varianta. A potom ta druhá je, že u nás jsou klienti rok. Nedávno jsme si dělali statistiku a časově to vychází zhruba na rok. Ale taky je důležitý říct, že to neznamená, že za ten rok mají to truchlení úplně uzavřený a mají všechno za sebou, jo? Že to je spíš tak, že upracovali nějaký části a třeba teď to chtějí zkusit sami, že to chtějí zkusit bez té terapeutické podpory. No a taky v tom je ještě důležitý zohlednit, jak často chodí, jo? Protože jsou klienti, kteří chodí každý týden, jsou klienti, kteří chodí jednou za 14 dní, takže když si představíme nějakých třeba 12-15 setkání, tak to je zhruba čas, kdy třeba klienti chtějí nějak jako rozvolňovat. Ale tohle nám vyšlo ze statistik, ale vůbec to nemusí znamenat, že to takhle nějak plošně je, jo? Protože ten proces truchlení je fakt vysoce individuální a každý tam ty potřeby má jiný. Taky hodně záleží na tom, jaký má třeba sociální okolí, a jaká taky třeba zátěž pro toho klienta je docházet na ty terapie. Jo? Protože ve chvíli, kdy má klient děti a musí si schánět hlídání a cestuje k nám třeba delší vzdálenost, tak je jasný, že ta terapie je nejenom úlevná, ale taky zátěžová do nějaký míry. Na závěr otázka, která by měla spíš vést k tomu učitelé povzbudit, aby se do toho pustili, nebáli se toho tématu. Máte nějaký příklad z praxe, kdy vám to všechno dobře zafungovalo? No já myslím třeba na to téma, když jsme dělali tu pilotní studii, jo, protože tam je fakt vidět, že v téhle třídě je to téma otevřený, že se o něm dá mluvit a hodně to zúročili teď v období pandemie, protože se najednou ukázalo, že je možný mluvit o tom, co se děje v okolí, o tom, že téma pandemie nás postavilo k tématu smrti teda čelem.
A ty děti to dokážou. Nemyslím si, že to je jenom tím, že tam proběhla ta pilotáž, ale že to je tím, jak je to nastavený v té třídě, že ta třída s paní učitelkou je schopná si povídat a paní učitelka je velmi odvážná žena, která jde i do témat, který prostě nejsou snadný. Jo. Takže v tomhletom směru si myslím, že tam tenkrát ta prevence zafungovala jako dobrá investice a že teď, když se ty děti do školy vracely a povídali si o tom, jak se cítili, jak se měli, tak ty děti dokázaly říkat, že jim bylo smutno, že třeba plakali nebo že cítili nějakou úzkost a taky byli schopni říct, co jim pomáhá. A to je ale kombinace fakt té dlouhodobé práce, toho, že se jich často paní učitelka ptá, jak se mají, jak se cítí a oni vědí, že to můžou říkat a věřím, že do toho střípkem přispělo i to, že mohli mluvit o tématu smrti, že zažili to, že tohle téma není tabu a že ten učitel ho zvládne otevřít. Když o tom mluvíme, tak mám fakt pocit, že to, že ten učitel to vůbec přinese a udělá to gesto, pojďme spolu o tom mluvit, já to unesu a já ten prostor na to tady otvírám, tak to je úplně to nejlepší a největší, co v tom může udělat a co potom zafunguje do té budoucnosti dál. Já teď jenom přemýšlím, jestli ta covidová doba je vlastně dobrá začínat s tímhle tématem a tou prevencí, jestli už vlastně není pozdě. No, trošku jsme se s tím teďka setkali, že jo, takhle jako napřímo. A jo, bylo by super, kdyby jsme s tím samozřejmě začali předtím. No, ale taky to může být takový upozornění, že tady jsme možná něco trošku vynechali, o tomhle tématu jsme s dětma vůbec nemluvili a teď musíme, tak si ho můžeme připravit do budoucna. Můžeme si říct, tak tomuhle už se vyhýbat nechcem. Ale je moc důležitý myslet na to, že ty preventivní techniky, jak ty naše metodiky, tak i to třeba, když to je v nějaký jiný metodice, kterou máme, se kterou pracujeme, tak bych s tím určitě teď nepřicházela dřív, než třeba příští rok na konci října v listopadu, až se děti vrátí do školy, zadaptují se a taky uvidíme, jaká bude situace. Snad dobrá. Já také doufám, že bude dobrá. Mockrát děkuju za rozhovor, Terezo. Od mikrofonu se s vámi loučí Adéla Pospíchalová a doufám, že budete dále poslouchat podcasty Zapojíme všechny o kvalitním vzdělávání. Podcasty Zapojíme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora společného vzdělávání v pedagogické praxi. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.